Dobrý den, vítáme vás u videa s vánočním dílem. V dnešním videu se podíváme na to, jak se jim líbily vánoční dílny a co vytvořili. Pokračujeme první dílnou, nacházíme se v dílně, kde se dělají závěsné ozdoby, tudíž tady máme jednu žačku, která se jich účastní. Já bych se tě rád zeptal, co nebo jak tě to tady baví a jestli jsi si to tady zatím užila. No, takže já jsem si to tady zatím užila, hlavně tamhle s Kristýnou a s paní učitelkou Volanovou, ta je prostě skvělá a díky ní mě to tady baví a prostě děláme ten den hezčí. Tak děkujeme, to bylo velice pěkné. My se asi přesuneme do další dílny. Teďka se nacházíme před 8C, tady před výtvarkou. Tady ve výtvarce se provádí linorit. My jsme se tady vytáhli jednu žačku, která by nám k tomu ráda něco řekla. Takže já se tě zeptám, prosím tě, co to ten linorit je vlastně jak ve zkratce a jestli tě to baví, jestli si to tady užíváte s nějakýma kámoškama třeba. Takže linorit je to vlastně, že dostanete kousek lina a máte k tomu rydlo a musíte si překreslit nějaký obrázek na lino a vlastně potom tím rydlem buď vyrejváte to, co je nakreslené tuškou, anebo kolem a pak to přejedete barvou a obtisknete buď to na čtvrtku nebo na papír a vznikne vám z toho obrázek. Já si to užívám, mě to baví, proto jsem si to vybrala. Takže vlastně to je takový razítko vlastně, který si vyrobí sám. Vlastně jakoby jo, může se to používat víckrát. Tak jo, my ti děkujeme za rozhovor a můžeš si to dál. Děkuju. Děkujeme. Teď se nacházíme ve 4. dílně naše pořadí, tudíž tady teďka vyrábí vánoční věnce na dveře. A vybrali jsme se tady vlastně jednu žačku zcela dobrovolně, která nám k tomu chtěla něco říct. Takže já se tě zeptám, jak se to tady užíváš, koho tady máte za vyučujícího a jestli vás to tady baví. Moc mě to tu baví, děláme tu věnce, je to velmi skvělý a máme samozřejmě skvělou paní učitelku Sukovou. Děkuji moc. Tak to by bylo všechno, my se přesuneme do další dílny. Teďka se nacházíme ve sportovní hale a tady se právě hraje házená. Vybrali jsme se tady jednoho zase žáka, který se přihlásil dobrovolně, že bych chtěl něco říct k tomu. Takže já se tě zeptám, jak tě to tady baví, co tady vlastně tak jako děláte a koho máte za učitele, které vás tady jako hlídá, který to má na starost. Tak baví mě to tu hodně, protože tady hrám házenou, která mi jde a baví mě. A máme tady pana učitele Ptáka, který nás tady celou dobu kontroluje. Dobrá, děkujeme za rozhovor, my se přesuneme do další dílny. V dalším pokračování si tady natočíme jednoho žáka, který je ve vánočních dílnách v 9C chemii. A já bych se tě chtěl zeptat, co pak děláte, jestli tě to baví a koho tam máte za učitele? Jako, máme tam teď deskovky, je to super, no. Za učitele tam máme Davida Šmída. Tak jo, a ty taky máš na to jako názor? Baví tě to, nebo jako dílny? No. Jo, je to super. A byl jsi jenom na tutý, nebo i? Byl jsem na házení a ještě... Many months later. Dobrý, tak já bych řekl, že to tady to ukončíme a vrhneme se na další. A teďka se nacházíme v dílně 7B. Tady máme zase jednoho dobrovolníka, který by nám chtěl k tomu něco říct. Takže já se tě rovnou zeptám, jak tě to tady baví, koho tady máte za učitelku a co tady vlastně vůbec vyrábíte? No, tak je to tady jako dobrý. Paní učitelku máme Ivanu Martlovou a vyrábíme tady jako přání. Přáníčka jako nějakým způsobem, jako že zdobíte jako obálky, nebo? No jo, nějak tak. Tak jo, tak my ti moc děkujeme a my se přesuneme do další dílny. Tady máme jednu žačku z dílen u 6B, neboli ve fyzice. Já se ti chci zeptat, jaká učitelka to tady má na starost, jestli ti to tady baví a co tady vlastně děláte? Tak učitelka Kliková, moc mě to tady baví a děláme tady dílny, divadelní a baví mě to, různě tady máme jakoby herectví a jakoby různé hry. Tak já ti moc děkuju, bylo to o tebe pěkný a my se přesuneme už nejspíš do finálních dílen. Tak my vás vítáme už u konce vánočních dílen, tady to videa. My jsme si tady vybrali pana učitele Malýho, ten má na starost taky jedny vánoční dílny. Já bych se vás chtěl zeptat, jaký to jsou vánoční dílny a co jste vlastně tady dělali? Tak, my jsme konkrétně v dílně informatické, to znamená, my jsme měli takový speciální oproti jinému roku, my jsme nevyráběli vlastně nic konkrétního, ale spíš jsme tady stavěli vlastně s vámi žáky celé streamovací studio, který jsme si tady zkusili postavit, protože se vlastně podařilo škole zainvestovat do nové techniky, takže jsme tu techniku tady sestavovali během toho dne, zkusili jsme ji propojit,
vyzkoušet, jestli všechno funguje tak, jak má, aby jsme vlastně od příštího roku 2025 tady mohli dělat nový projekty, natáčet různý videa, máme v plánu vlastně dělat nějaký streamy, chceme natočit nějaký podcast vlastně s vámi žáky, takže všechno tohleto jsme museli na to připravit a vy jste nám vlastně s tím pomohli, takže super. No tak já si myslím, že za mě, tady se mě sice teďka nikdo neptá, ale za mě já jsem si tu dílnu taky užil, bylo to tady fajn. Udělali jsme tady, myslím, toho celkem dost, i tady to se nám povedlo, si myslím. My jsme to tady ještě dokončovali mezi tím, co jsme byli v terénu a něco natáčeli. Každopádně víte něco o těch vánočních dílnách, jako podle čeho se vůbec jako dělají ty vánoční dílny? Tak vlastně cílem těch vánočních dílen je před těma Vánoci udělat nějakou trošku jiný styl výuky, nebo nedá se říct ani výuky, ale nějaký aktivity pro vás žáky, aby každý z vás si mohl vybrat něco zajímavého, to znamená, jsou tam věci rukodělné, že jo? Jsou tam věci, kdy si můžete zasportovat, každý vyučující má na starosti nějakou tu dílnu, někde je víc vyučujících, někde je třeba ten učitel sám, máme tady divadelní dílnu, máme tam, že jdeme někam na vycházku, máme tam házenou letos, že jo? Skákání na trampolínách třeba, to znamená, aby ten výběr byl široký. Zároveň vlastně máte možnost od loňského roku si ty dílny registrovat přes internet, že jo, vlastně, nebo i pomocí mobilních telefonů na základě QR kódu, že vy sami si navolíte tu aktivitu, nemusíte to, můžete v klidu domova, prostě v daný termín si to navolit, což zase jsme víceméně vymysleli s panem učitelem v loni, abyste i trénovali nějaké informatické dovednosti, protože si myslíme, že se to bude pro život hodit. A vlastně tady tu dílnu máte spojenou s panem učitelem Vokáčem. Přesně tak. A vlastně tady ta nová informatika vznikla na jakém stylu, jako proč to vzniklo vůbec? Tak, nebo jestli myslíš, Davide, konkrétně tady tu učebnu, jak byla postavená, tak vlastně už nějaký pátek nebo už docela dlouhý čas byl přichystaný nějaký projekt, který se paní ředitelka snažila vyjednat, nějakou dotaci, aby nám vznikla tato učebna, zároveň vlastně venku, kdyby jsme byli, tak vzniká ještě jedna venkovní učebna, kam se bude moct chodit v letních měsících nebo v těch teplejších a pracovat třeba venku, kde bude nějaká další taková speciální technika, třeba meteorologická stanice a podobně. To znamená, naším cílem je s panem učitelem a paní ředitelkou, abyste si ty věci dokázali vyzkoušet v praxi. Ona sice teď zavedená, my tomu říkáme, jak je nová informatika, to znamená to, co se máte na té informatice učit. To znamená, hodně se to proměnilo, ono paradoxně tam úplně nepatří některé ty dovednosti, které jako my tady třeba děláme, ale my se snažíme s panem učitelem propojit takové ty věci toho technického charakteru kolem těch počítačů a točení a zajímavostí z toho světa počítačů a AI, zároveň prostě s takým tím informatickým myšlením. Prostě nějak to střídat a vyvážit to, protože si myslíme, že je zajímavý, nebo nejenom zajímavý, ale asi pro ten život, kdybyste chtěli působit, obojí nutný. Jo? Vlastně někteří z vás spolu na technické obory a asi je dobrý se s některýma těma věcma seznámit dneska předem, jo? Protože ta AI a všechny tyhle věci jdou hrozně dopředu a mít s tím nějaký reálný dotek, abyste se s tím setkali dřív, než třeba na té střední škole. Někdo má třeba možnosti doma, ale někdo nemá, že jo? A můžu se vás zeptat ještě jenom, co se tady tak vlastně žáci, kteří tady budou s vámi, budou si moct jako něco vyzkoušet z toho, jako třeba tady to, jak tady s váma sedím, budou si to moct vyzkoušet jenom tak určitě, jo, určitě. My právě počítáme s tím, že až nějakým způsobem to dáme dohromady, tak to nebude jenom asi v hodinách informatiky, ale že tohle celá, nebo tady konkrétně tohleto naše studium, který ještě teda čeká hodně práce, bude sloužit třeba k různým nějakým i jiným předmětům. Jo? Mně napadá třeba i dějepis, že bychom dokázali natočit nějaký projekt dějepisu, dokonce už máme něco v hlavě. I k jiným předmětům může se to využít třeba na animování, protože my tady máme spoustu věcí ještě i jiných. Máme tady vlastně profil, teďkon foťák, kameru, stativy. To znamená, že vlastně první stupeň se právě teďkon podílí na animování takových těch seriálů a podobně. Tak i to tady jde nějakým způsobem dělat. Chtěli, nebo vlastně už na studentské radě nebo parlamentu padlo to, že by chtěli třeba měnit to zvonění, že to jste si slyšeli. Takže jeden z našich nápadů byl, že až se nám podaří napojit ten školní rozhlas na nějaký ten systém, tak nejenom to zvonění, ale že třeba o té velké přestávce by možná do budoucna bylo možné třeba udělat nějaký pořad, že byste třeba tady měli nějaký rozhovor, prostě zajímavý třeba my mezi žákama, nebo jste si pozvali nějaký hosta a bylo by teoreticky možné od té přestávky to odvysílat i do toho školního rozhlasu. Jo, to prostě znamená nějak vás aktivně zapojit do toho chodu té školy mnohem víc i díky třeba té technice. Jo, takže tohle ta učebna byla zamýšlená multifunkčně. Když to vezmu po té informatické stránce věci, tak tady třeba máme spoustu nových robotických pomůcek, které vlastně tady potom ještě nejsou všechny vybalený, ale některý jste viděli, že jsme tady dneska skládali. Takže to je druhý bod, který budeme dělat s panem učitelem v pátek, když vy budete mít ředitelský volno, budeme evidovat, vybalovat a i ty robotické pomůcky zase vám ukážou v hodinách informatiky prostě nějaký novinky, jsou tam i různý stavebnice, kde budou některé věci stavět, takže ta paleta věcí, co se tady konkrétně v té učebně dá dělat, bude veliká.
Mě teďka mi šlo do hlavy to, jak jste říkali, nějaký ten rozhovor s učitelem, tak mě napadlo, třeba, že bychom mohli točit nějaký film nebo styl podcastu, jako by tady byly nějaký dvě osoby, které by tady spolu mluvili, nebo něčem by třeba něco navrhli, nebo takovýhle, mohlo by se to potom udělat i vlastně na ten školní YouTube. Přesně tak, protože tohle to byl zrovna nápad pana učitele Vokáče, který už dlouho měl v hlavě to, že by tady mohl nějaký takovýhle podcast vzniknout, takže právě na základě třeba nějakých zajímavých hostů, který by vy jste si pozvali, tady mohly tyhle ty věci vznikat. Jo? My jsme věděli, že jako nemá smysl to tady točit někde v rohu s nějakým obyčejným telefonem, protože to všichni víme, že to tu kvalitu nemá a dneska ty požadavky jsou docela vysoký, protože každý druhý má pomalu streamovací studio doma. Takže jsme věděli, že tu techniku a ty věci k tomu potřebujeme. Podařilo se nám nějaký finance na to sehnat. Měli jsme docela štěstí, že jsme nám podařilo i vyhmátnout dobu, kdy byly různý slevy a podobně. To znamená, se nám podařilo za relativně dobrý peníze poskládat dost věcí, které tady třeba nejsou ani na první pohled vidět. A můžeme právě tyhle ty věci realizovat. A nám to přijde zajímavý, protože ono, když si to vezmeme, tak dneska je cíl asi i školství to, aby ty předměty byly propojený. Jo? Nemám jenom informatiku a dějepis a češtinu zvlášť, ale třeba tady to, že budu něco natáčet, někde mluvím, musím si něco připravit, tak už mám nějaký pojítko třeba s tou češtinou. Jo, takže prostě rozvíjíte tím i jiné věci, učíme se tím mluvit, že jo. Často máme tady vždycky řešíme problém mluvení před tabulí, že velká část lidí, ježišmarja, to nemůžu, nepůjdu a podobně. Ale třeba je pro vás přirozenější tahle forma, na který si to třeba jako natrénujete a vám to tady nepřijde, ale před tou tabulí je to pro vás horší. Takže i takovéhle věci se tady realizovat. Paní učitelka, že jo, zpívá, že jo. Třeba tady měli jsme včera zrovna zpívanou podobně, to znamená i ty mikrofony, které jsme připravili, jsou udělané na to, aby se třeba dala natočit nějaká nahrávka, podobně na tyhle ty záležitosti. Jo, nadabovat třeba animace jsme tady dělali, vlastně šestáci, sedmáci dělali nějaký animace, chtěli třeba zvuky, takže je možný tady ty zvuky nahrát do těch animací a nějakým způsobem je tam dát. Dobrá. Tak já vám děkuji za ten rozhovor. Bylo to takový podcast vlastně skoro, na nečisto. Každopádně toto už je asi konec tohoto videa s vánočním dílem. My vám děkujeme za to, že jste pozorovali a že jestli vás to bavilo, tak bychom taky chtěli rádi nějakou odezvu od vás, abyste nám k tomu něco řekli, jestli chcete takovýhle styl videí třeba dále pozorovat a jestli třeba byste chtěli, aby jsme tady to rozjeli ve vícero, nějaký ten podcast, jak jsme říkali tady a já si myslím, že už bychom to asi mohli ukončit. Já ještě než to ukončím, já bych k tomu řekl to, že třeba zase třeba se sejde školní parlament, že vlastně i tam se můžou žáci zamyslet nad tím, co by třeba si, když už budou vědět, že tady nějakým způsobem tohle vybavení máme, protože velká část školy to ještě úplně netuší, co se povedlo se skládat, tak se můžou sami zamyslet nad tím, jaké nápady by třeba k tomu měli a my pak jsme schopní říct, tohle reálné třeba je, nějakým způsobem a tohle ne. No a jak říká David, asi je na čase to ukončit, popřát všem hezké a veselé Vánoci a šťastný vstup do nového roku a v novém roce se tady uvidíme a uvidíme, co všechno tady nějakým způsobem provedeme. Samozřejmě, ať se vám taky nic nestane o těch svátcích, víme, že někdo to může přehnat a může se mu něco stát, tak to nedoporučujeme a ať se nikomu nic nestane a my vám děkujeme teda a zatím. Tak jo, tak se mějte hezky.